Ale hlavně, že prej, hej, musíme mít nějakou osnovu. Zahodil. To jsme říkali, prej, musíme mít nějakou osnovu. Terka přiznala, že se jí líbil Matěj. Jo, že jako hezký kluk. Že to je hezký kluk. Ostravák, no. Dokážeš si představit, že vlastně v těch podmínkách, v tom hladu a všem, že by ses tam třeba zamilovala do někoho? Že... Jo, jednou jsem vstala a on mi říkal, že jsem měla na něm hlavu, ale to já vůbec nevím. Ale že bychom se tak tulidli, to ne. Vím, že jako tam jako Terka, Žanér a takový ti, jako ta z Aliance, co jsem si myslela, že teda byla Aliance, ale ti, co tam jsou teďka spolu, tak jako se nemají problém přitoužit, ale my ani ne. Ne. Já bych pojmenovala Rebel Hrdina. Hrdina. Rebel Hrdina. Hokejista. Máme, kde mám svátek. Rebele. Svátek, rebele. Čau lidi. Čau lidi, takže teď jsme právě nedotočili, začínáme točit. Moc jsme si to užili, Jary. Krámo. Bylo to... Krámo? Dnešní podcast, reality show, podcast. Ahoj všichni, ahoj. Reality show podcast. Jaroslav Olah. Jakub Děkan. Přesně tak, nový díl je ready. Naším hostem byla Hanička Gelnárová ze Survivoru, bohužel vypadla. Což ale... nás docela mrzí, ale zase na druhou stranu jsme rádi, že jsme vám mohli přinést tenhle díl. Přesně tak. Přinést. Našich rukou, našich hlavách a srdcích jsme to zvládli. V dnešním podcastu se můžete dozvědět třeba to, jak se tam vlastně dostávali lidi do aliancí, jaký to bylo, jaký to nebylo. Ale hlavně... Probrali jsme i jednotlivý díly vlastně, co se dělo v dílech. Trošku jsme si to okomentovali naším pohledem Haničky. A nebo jsme taky probírali trošku pikantnosti. A pikantnosti najdete právě na Hero Hero. A na Hero Hero třeba můžete najít, jestli se tam někdo do někoho zamiloval, kam Hanka chodila na záchod, nebo jak se to tam vůbec dělá, jestli tam po ránu měl někdo tvrďáka, což my chlapi míváme, že jo? A jestli si toho všimli holky. Jak Hanka brala oplzlý keci Martina. Ano, a nebo jestli se tam zakoukala. Takže tohle všechno zjistíte na Hero Hero. Mějte se krásně a pojďte s náma sledovat. Jo, přesně tak. herohero.co/reality-show-podcast. Pau! My vás všechny vítáme opět tady v nádherných prostorech hotelu Pytloun. Samozřejmě se mnou Jaroslav Olah. Jardo, ahoj. Ahoj, Jakube. S námi Jakub Děkan a jeden z nejkrásnějších hostů, co jsme si mohli kdy přát. Tyjo, to jsem nečekal, že řekneš, Jardo. Jo, to bylo hezký. Fakt úplně nečekaný, jakože to mě úplně dojalo. To budou edity na TikToku. Ano. A já jsem hrozně rád, že náš kamarád Prážana s tím pomáhá a že mě posadil takhle blízko. Díky. Děkujeme. No, když si řekl ten nejkrásnější host, tak už si toho hosta představil. Já myslím, že on je úplně vykolejený, klasicky. Ona prostě... Ona má styl a vě. Takže tě vždy roztancuje. Takže máme tady jednoho z nej... Pro mě, můžu říct, já vím, že zase budete dělat Ježišára, zase tady to, ale pro mě jedna z největších favoritů... Kluci, by se zase budeme jenom smát. Ne, nebude. Je to fakt vážná věc. Takže jeden z největších... Tak to nedávám už teď. Ani představ se. Já to nezvládnu. Tak kluci mě nedokázali představit, což mě docela mrzí. Promiň. Takže já jsem Hanka Gelnárová, která... Nebo jsem účastnící Survivor 2023. Ano. A vypadla jsem jako třetí. Byla jsi účastnící. Byla jsem. Už nejsem. To bylo úplně jako terky, že? Byla jsem. Hele, byla jsi úžasná. Já musím říct. Děkuji. Že, já jsem to teda říkal i... Počkej, viděl jsi všechny díly? Viděl. Dobře. Dobře, nebylo jich moc. Nejde to. Já vím, nebylo jich moc. Můžeme to dát, prosím vás, celý den znova. Ne, to je dobrý. Jedem. Dobrý, tak viděl jsi všech 6 dílů. Ano, viděl. Kubo, můžeš přestat bejt. Děkuju, prosím tě. Máme tady fakt seriózního hosta, s kterým potřebujeme rozebrat. Je to Hanička a my jsme strašně moc rádi. Já už to teďka ukočíruju, protože chci, aby to bylo aspoň little bit prostě jako seriózní. Haník, moc krát děkujeme, že jsi přišla za náma. Já děkuji za pozvání. My víme, že ještě dneska tě čekají určitě i nějaký jiný rozhovory a jsme moc rádi, že i přesto si nám dala svůj čas. Našla jsem si tam ten čas. A našla si čásek na... Udělala na hodinky. Hej, teďka jsem si uvědomila, že jsem ho nechala na hotovo. Já taky nemám. Já taky nemám. Tak můžu koukat na moje. On si chtěl říct stejné oblečení dneska jako já. Jo, jo, ale to je jedno. No, dobrý, dobrý. Tak jo, hele, Kuba má pro nás skvělé otázky, veď, brácho, který prostě... Kámo, tak co děláš? My jsme si řekli, že se budeme bavit prostě celkově, ne? Jo, jako tak jo, tak super. Takže máme tady prostě Haničku, takže která ten Survivor zažila. Survivor. Ne, budeme se bavit jako ovšem, samozřejmě. Okay. Jako, co tě napadne? Jako, my chceme, aby se tady hosti cítili jako doma prostě. Cítím se jako doma. Cítíš se jako doma? Tak to je naprosto. Hele, já se tě chci třeba zeptat na to. Nebo nechci se zeptat, já chci prostě říct jenom, že jsem ti strašně fandil. Byli jste dvě holky, děkuju, kterým jsem fandil a zrovna jste první, co vypadli. Takže asi už nebudu nikdy nikomu fandit. Ale prostě fandil jsem vám hrozně, ale hrozně si mě překvapila, jakou máš sílu. Faj. Extra. Tak pozor. V každý soutěži ty si vlastně hrozně dominovala svojí silou, což bylo úplně nenormální. Je to tak? Jako v něčem si byla hrozně ukvapená, že jo? Protože si jela pecky a třeba si spletla, myslím, jeden ten průles tenkrát, pamatuješ si, to myslím, že v druhý hře. Jo, že jsi se musela vrátit. No. Já jsem neviděla vůbec, já jsem myšla jako vědomně. Já to úplně na tobě vidím, A teď Ondra, vrať se a já úplně, a co jsem udělala blbě, víš? A pak jsem si to uvědomila, jak jsem to rychle viděla, tak jsem se vrátila zpátky, ale já jsem tam udělala celkově, a jak jsme tam skládali ty čísla, nebo ty abecední písmenka, tak jsem to dala naopak to Dčko, no. Ale fyzicky si na tom byla extrémně dobře, já jsem z toho byl strašně překvapený, protože asi hodně lidí ví, že ty točíš na TikTok, ranec, máš i velký Instagram. A já se třeba hrozně divil, že jsi byla v týmu Rebelů. Hej, strašně moc lidí. Já mám neskutečně moc otázek jako v DMs, proč jsem vlastně nebyla v červených. Ano. A je na to jednoduchá odpověď. A je to podle mě skrz toho, že mě neoslovila jako TV Nova nebo někdo takhle z těch médií. Že jsi přihlásila a já jsem se přihlásila sama. A jim to bylo vlastně dobrý do krámu. Myslím si, že... Možná jo, ale tak já, co si pamatuju? Já si možná myslím, teď mě, když tak jako klidně oprav, že podle mě oni se možná ani nezjišťují úplně jako o těch lidech. Jako strašně. Fakt? I ty, co se přihláší, přihlásí sami jako? Jsme na castingu a oni po tobě chcou Instagram, chcou TikToky, hezky, všechno. Hezky. Ale potom si myslím, nebo takhle, byli jsme na castingu a byl tam se mnou jeden klučina, který mě jako poznal z toho TikToku a nějak se jako ptal, že proč vlastně chodím s těma na casting, že proč nebudu jako v druhém týmu. A oni to zvažovali, že by mě dali do druhého týmu, ale nějak to jako nevyšlo. Podle mě už tam měli asi plnou kapacitu nebo něco. Hele, ale... já si myslím, že pro ně to byla normálně jako zlatá výhra, to, že ty si tam přišla jako sama. Protože zase na druhou stranu... myslím si, že by to bylo, já nevím, jakoby, jestli za to máte finanční ohodnocení samozřejmě, ale myslím si, že by to bylo úplně něco jiného, kdyby si byla v tom druhém týmu. Myslím si to, je to můj názor. Jako já si myslím, že asi bych se cítila i trošku lépe, víš, ano. Já jsem se tam moc necítila. Teď. Hele, tam jde i o to, že prostě, já nevím, jestli se tím živíš, jakoby influenceringem, ale prostě jde o to, že ty lidi, co byli tam s tebou, vlastně v těch Rebelech, tak tam to nikdo jako moc jako nezná, že jo, tam byli docela i lidi, kteří jakoby fakt no-namey, že jo, ale to jako vůbec neříkám nic špatného. Ono to tak mělo být, že jo, že ty lidi prostě byli neznámí a ty byli známější, že jo. Ale že ty jsi byla prostě tam, tak to bylo takový jako možná hodně lidí skvělý. To je zase tvůj telefon, děláš to po každý. Hej, to jsem viděla, jak jste měli rozhovor s Terkou, že? Černé srdíčka. Chápeš? Ale to je furt, můžeš si vypnout zvuk a odcházíš ještě takhle. Výborně, jakové. No to je hezký teda. No to je, veď, jak si tě váží, frér. Ale víš co, já jsem na jednu stranu byla ráda, jako že jsem si, nebo že jsem byla s těma Rebelama, i když teďka zpětně možná bych se cítila lépe v těch hrdinách. Myslíš, že by si měla, větší šanci vydržet v tom kmeni? Asi jo, jakože nemůžu teďka říct, protože nevím, nebyla jsem tam, ale tím, jak jsem byla v tom modrém kmeni a prostě už na začátku jsem si tam s některýma prostě nesedla a neměla jsem tam takovou tu vlnu té komunikace s něma, jak třeba někteří už se tam bavili od začátku úplně. Víš, jsem se tam cítila taková trošku odstrkovaná a tebe jako moc poslouchat nebudem a tohle. A já jsem se snažila třeba první 3 dny jakoby s něma navázat nějakou konverzaci, jo, třeba Tomáš, Janet a tak, ale... Tam je úplně jiný styl humoru, tam je všechno úplně jiné, že prostě... A oni tam hodně jakoby dávali na to, že jsi hrozně uzavřená do sebe, ne, že se moc s nima nebavíš a takhle. Jako já jsem si toho všiml, no, že tam ty lidi po tobě, ne že šli, ale že nebyli tak jako otevřený k tobě. A ty k nim jako by taky ne, na jednu stranu, že jo? Ale víš co, já to vůbec ve svém osobním životě neznám. Dívej se, já třeba vás vidím poprvé a hned jsem se s váma dala do řeči a já s tím nemám absolutně problém. Ale podle mě, jak si prostě nějak, nebo když jsem tam přiletěla, prostě změna prostředí, úplně cizí lidi, teď víš, že jsi v nějaké soutěži a teď jsem najednou v té hlavě úplně přepla. Viděla jsem, že když jsem s něma nějak zkoušela jako navázat konverzaci, takže jsem nedostala nějak jako odpověď zpátky, takže říkám, ty vole, jsem taková jako ve své kůži. No a jak jsem přijela domů, tak mi samozřejmě rodiče, kamarádi, všichni říkali, Hani, jako to jsi nebyla vůbec ty. Hustý, to jsi nebyla vůbec ty. Úplně, včera jsem byla u dědy a úplně to stejné. To jsi nebyla vůbec ty. Pak všichni. Jako, hele, já i když jsem projížděl tvoje videa na TikToku, který jsou samozřejmě skvělý, protože jedno TikTok video je i na moji písničku. Nemůžu zapomenout. Dal jsi tam like? No, ty blázna, já jsem tam dal asi 12 komentářů, hej. Počkej, musíme Kubu trošku. Hodně pokračujeme. Konverzace. Dáme tak 40 minutek, pak dáme Hero a nás budu... Ale ne, už to dokončíme. Protože mi přijdeš hrozně, jakoby, hrozný extrovert. Víš, že fakt jako ještě děláš vlastně v baru, jsi barmanka, takže tam nemůžeš být ani introvert, že jo. A pak když jakoby si byla tam, tak já viděl, když jako sedíš mezi těma lidma, tak jako že si vlastně mezi nima zapadla. Jako víš, že si jako nebyla si taká to, hej, ty co by víš, že si nebyla to, co jsem běžně viděl na tom TikToku nebo na tvém Instagramu, že to bylo fakt jako šlo. Ale já jsem to na druhou stranu ráda, já jsem poznala úplně stránku sebe, kterou jsem nevěděla, že vůbec že mám. Máš. Já jsem si říkala, že takovou ani snad nemám a tam jsem si potvrdila, že fakt tam vzadu taková stránka je, víš. Hustý. Jako fakt zajímavé. Já se chci zeptat. Já se chci zeptat. Jsem hotový. Dobrý, tak pohodě. Teď mluvím já. Ne, dělám si. Ale co pro tebe bylo nejtěžší? Úplně nejtěžší na ostrově. Hádej. Záchod. Ne. Nevím. Jsem tam přece brečela jednou, ne. Stejskalo se ti? Ne. Jo, to taky. Ale... Měla jsi hlad? Jo. Měla jsi hlad? Tak tohle jsme přesně řešili s Terkou. A ta říkala, že tam nikdy nebyl úplně pocit hladu velký. To já. No jo, tak Terka jsem... tam zažila jako... 3 dní, 5 dní, ne, říkala, myslím. Já jsem po 13 dnech už začala, nebo po 12 dnech strašně křiče v břiše, jakože úplně jak kdyby mě píchal někdo do břicha. A už jsem asi po 5 dnech nejedla ani ten kokos, jo. Tak vy jste vlastně moc od mě nevyhráli, co? No, vy jste naposledy, když jsi tam ještě byla ty, tak jste vyhráli slepici a kohouta a vajíčka. A stihla jsi to užít, tu odměnu? No, jako slepici už jsem nestihla. Já jsem stihla jenom kohouta a z něho jsem stihla vývar vlastně. A s tou rýží a s těma vajíčkama. To jsem stihla a to byl chálec úplně, to jsem úplně tak ladovala. Já říkám, jo, protože já jsem byla... Jak já jsem, tam jsou ty úryvky, jak jsem tam brečela a to bylo potom souboj o ty mafiny, víš. A to už bylo, že mě bylo fakt špatně a já jsem šla do toho souboje fakt s tím, že prostě se necítím absolutně vůbec dobře. Ale říkám, musím do toho stejně dát stopero, protože já ty mafiny chci. Je to i mafin, ale takové to do hlavy to uspokojuje těch chuťových buněk, víš. Já nevím, jestli jsi to tam říkala přímo ty v tom díle, nebo někdo jiný od vás, že už máte úplně nervy na ty motivační keci. To byla ty, že jo? Jo. Ale já jsem to úplně chápal. Já jsem stál za tebou, říkám si, hej, taky já tam vidíte, jak žerou mafiny a někdo by mi říkal, že to nevadí, že to je jenom... Kámo, když se vrátíte, úplně hele, já to viděl, jak jste tam leželi, ne? A teďkom frajerka, Žanet to dělala, prej. No, ale to nevadí, prostě dali jsme do toho všechno. Já bych úplně řekl, jak nevadí, ty vole? A druhý nervy jsem chytil na Tarzana, který zase ležel a zase rozjel. No, on by nám ten muffin jako stejně nepomohl úplně, jo, že nás by to jako nenasytilo. A jak víš, jak jsem mu tam řekla, já říkám, jo, ale takový ten pocit toho. Ano, ten pocit. Ale já jsem v klidu, jo. Jako. je v klidu, ale za mě je to nejslabší hráč celého Survivoru. Já strašně si přeju, aby už něco udělal. Aby Tarzan... On se rozjede. Ale já doufám. Já furt věřím, že jo. Já držím palce, že jo. To by tam musela mu přijít Chita a Jane. Aby začal něco dělat. Já si myslím, že ten člověk že vůbec Tarzan ještě může něco malinko aspoň rozjet. Kámo, teď on je i slabý, vole, on je slabý i v hrách. A kámo, je to mladý kluk, je fyzicky jakoby dobře, no, ale prostě v hrách je úplně jinde. A tak třeba se tam něco furt ještě jako celkově prostě, já nevím. Jako co, že projde pubertou konečně, nebo? Ty jsi mi tipne, já nevím, ne, jako, ne, hele, je to super, bude to určitě super hodný kluk. Jo, je, strašně. Extrémně, ale nemyslím si, že je to nějaká výrazná postava Survivoru. Tak výrazná asi ne, je tam takový, že tam asi je nejméně vidět, ale takhle já jsem vedle něho teda ležela a co se týká osobního, takhle co jsme se jako komunikovali, tak jako úplně super, já jsem vlastně s... Johankou a s Adamem jako navázala takhle z největších vztah tam. Jo, tam to byli lidi, se kterými jsem mohla pokecat a tak, a právě Adama jsme chtěli daleko i na naší stranu, ne? A on byl furt takový, že prostě nikde, neví, on byl nikde. Vlastně byl, protože já jsem zjistila teďka, že on hlasoval pro Johanku, že jo? A myslela jsem si, že jeho hlas byl pro Lídu. Že on dal takové to, že nechce ani pro někoho prostě hlasovat. A to bylo od Martina. Jsem to viděla v tom díle a já si říkám, hey, a to byl hrozný zvrat, protože já jsem si myslel, že Lída půjde prostě. Já jsem si cel, ale ona od toho, co vlastně porazila Terku, tak začala být úplně jakoby šedá myš a úplně si všichni přestali všímat. Ale proč to tak, kámo, většinou v tom Survivoru bejvá, že když seš úplně nejslabší článek, tak oni vědí, že se tě vlastně, oni mají v podvědomí ty hráči, že vědí, že se tě budou moc bavit kdykoliv a ty vlastně jim netlačíš je tam v tu chvíli. Víš, mám takový pocit, není to tak, že jo, pro ty chlapy, jako si říkají, co Lída, co nějaká Lída, jo, jako, co ta nám tady bude vadit, jako, hele, ta toho moc toho nesní, jo, víš, jako. Ta mi darovala rýži jednou, jo, no, takže. Tak to je skvělá. Víš, jo, jako, že úplně fajn. Si myslím, že přemýšlej takhle nad tím. A ve výsledku Lída, když bude chytrá, tak má každým týdnem má víc a víc času na to přemýšlet nad tou taktikou. No však my jsme ji tak jako nakopli jako v tom, jak šla do souboji s tou Terkou, protože jí bolely strašně ty záda, víš? Ano, a ona to chtěla zdát. Takže na druhý den jako jsme byli na té kmenovce a tohle. No a my jsme ji tak nakopli s Johankou, že prostě jde do duelu Terka. Já vím, že to byl váš favorit, ale pro nás to bylo dobré, že šla do toho duelu, protože byla v alianci zase s Jirkou a takže. Tak jsme ji tak nakopili, že říkáme, Lido, hej, vem si, ty porazíš silnou Terku, víš, jak se budeš cítit dobře. Zbavíme se jednoho silného hráče, co se týká jako aliance, samozřejmě pro náš kmen to je potom nahoře. Ale to, tak jsme jí to tak nějak řekli, teď ona to vyhrála, víš co. Jasně, ale my jsme vlastně zjistili, že ona v alianci s Jirkou potom nebyla, že jo? Terka. Že oni ji nepřijmuli. Jo. No jasně, protože oni Terku nepřijmuli. No. Cože? No. Je to tak, veď, brácho. Jo, říkala to tady, ne, myslím minulé. No, že jako, že vůbec. Ona si myslela, jakoby, ona pak šla vlastně za Martinem, jestli s ním můžou počítat, ne, tenkrát, no a on, že ne. Že prostě, že on je v alianci s Jirkou a stají s těma, že jo. A ona si nešla pokecat s tím Jirkou? Ne. Já myslím, že ona s Jirkou vůbec nemluvila. Takže musíš se podívat všechny díly. No já jsem viděla. Jo, ale tak... Ale tam nebylo, myslím, v tom dílu, můžete se mnou počítat, Terka tam vůbec Martina, myslím, nemluvila, ne? No to asi nebylo na kamerách. Aha, no tak asi jsem neposlouchala. Já vím, že Terka nám tady říkala, že měla strašně, měla nějaký plán vymyslet, i říkala, že chtěla udělat nějaký plánek k nápovědi od imunity, nebo co říkala? Ano, máš pravdu. A že to měla v hlavě a že nestihla. A že vypadla. A že nestihla nic udělat vůbec. Jako. A to víš, že vlastně Martina namotali, že mají imunitu, že našli imunitu? Jo, jasně, to jsem viděla. No, jasný. Ten Chris mu to říkal. No. A to jsem třeba, já jsem si myslel, že to imunitu fakt mají, že já jsem jim to sežral. No, ale viděl jsi, že oni si mysleli, že já mám imunitu v batohu. Hej, ale to říkala i Terka. Že jí máš baťohu. Že máš baťohu, že si nosila furt baťoh i k oceánu. No, tak teď vám řeknu, jak to bylo, jo. Protože já jsem měla batoh a já jsem ráno vstala, já jsem šla k pláži. Ještě mi byla ráno tak zima, ne? Takže jsem měla ty legíny, ve kterých jsem spala a říkám, dobré, tak já se tady prostě osprchuju, no chápeš, moři, se opláchnu a potom se hned na pláži převleču, takže si vezmu celý batoh, i oblečení a převleču. Prostě si šla udělat ranní hygienu. Ano. A teďka jsem přišla zpátky a se tak na mě dívali někteří divně, ne? A já říkám, dobré. A na druhý den jsem šla točit prostě nějaké záběry, že jo, tak jsem si vzala ten batoh a teď jsem přišla zpátky a Chris na mě. Hanka, nelži mi, máš tam tu skrytou imunitu? Co? A v tu dobu jsem si myslela, že Chris to je ten Kristián? Jo. To je ten blonďák Slovák. Co přišel? Aha. Tak jsem si myslela, že bude s náma v alianci, víš. Ale trošku to nevyšlo, takže jsem mu řekla, že žádnou imunitu prostě nemám. Že jo, a potom jsem si říkala, ty, já jsem trubka. Měla si mu říct, úplně si ho měla zavít. Ale počkej, a já jsem si potom řekla, protože jsem furt počítala s tím, že Chris je jako s náma, ale on mi to taky nemusel věřit, víš co. Ale jasný, ale mohla si mu říct, hele, to je asi moje osobní věc, ne? No jasně. Ale prostě právě by dělal, ty mohla si dělat, jakoby, že jo a ne, aspoň, že bys vlastně nelhala v žádném případě, jako. No a potom, když se na mě tak díval Jirka a tak už jsem hrála, jakože si ten batoh střežím a tak, jako na oko, víš. Ale to jsem, prostě si furt myslela, že ten Chris, ale co jsem tak viděla, nebo v televizi, ani tam v kmeni jsem neviděla, že by Chris za ním šel a říkal mu něco, že ani v té televizi to nebylo, že by mu řekl, Hanka ji nemá. Jasně. A asi furt počítali s tím, že ji mám, protože nenapsali tu Lídu, nebo... Myslíš si, že čekali, že vytáhneš tu imunitu, když to? Protože, že jo, protože on se ptá, ne, jestli máte někdo imunitu, tak ji vytáhne. Hej, tak jak, počkej, ale co jsem udělala? To a jak to je? Oni přečtou ty hlasy? Ne, první se zeptá, jestli někdo chce imunitu. Ano. Dobře, přečtou hlasy. A potom, když tě někdo vyzve do duelu, tak můžeš už použít tu imunitu zas, nebo furt jakoby... Já myslím, že já jsem to nezažila a myslím, na začátku dáš asi neohrožený celou dobu. Já myslím, že on se zeptá, ty musíš vytáhnout prostě jo, před ne, než potom se začne. A jakmile ji nevytáhneš prostě tak před... Ne. Tak už ji asi nemůžeš použít. Ani vytáhnout, když tě někdo dá do duelu, jako bez hlasu. Okay. Ale tohle by bylo dobrý, jak říkáš, to by bylo super. Jo, jasně, no. Kdyby prostě... Já jsem věděla, že budu už nominovaná. Fakt? Já jsem to věděla, víš proč, protože oni se tam nějak do sebe jako začali jako nějak rýpat, že jo, Johanka, Jirka a to. A teď jsem viděla, jak oni prostě čtou, nebo jak Ondra čte ty jména a tam je, že Johanka. No a já vím od Lídy, že původní plán od Jirky nebo od někoho byl prý ten, že bychom šli jako první do duelu hned, protože věděl, že jsme spolu a že nás chce jako nějakým způsobem asi rozdělit. Okay. A sama Terka to dávala potom vlastně na Instagram, že Jirka sám sobě lže, že nikdy neměli v plánu Johanku třeba napsat, anebo Hanku prostě nás dvě tam dát, i když to byl vlastně původní plán, víš. Jasně. No a když už jsem viděla ty jména jako Johanka, tak já říkám, tak je to tady. Prostě zvolím je na 100%. Takže mě zvolil, řekl tam, že mě volí jako skrz toho, že se tam aj trápím a takhle. Teďka to bylo i na Voju, že jako se trápím od prvního dne. Samozřejmě jsem se od prvního dne netrápila, jenom spíš... Ne, tak to se mu hodilo do té řeči, že jo? Aby si to sám hlavě... Nebo jako já nechci, aby jsem tady zase říkala, že říká nějaké blbosti. Netrápila jsem se od prvního dne. Jenom jsem si tam s některýma nesedla, tak jsem byla uzavřenější. To neznamená, že jsem se trápila. Ale je pravda, že třeba 14. den, jak jsme tam byli, tak jsem ležela s Adamem a nějak jsme se jako bavili. Hej, ty úplně hlad, tak na to ne, jedem domů, už mi to nebaví tady prostě trpět hlady, víš, a asi byl vedle nás a slyšel to, jak se stěžujeme. Ale furt je tam takové, že já jsem taková, že já bych se hecla ještě, jako já bych to zvládla, na to bych jsem si zvykla jak nic. To jsem se chtěl zeptat, jako. Jestli si chtěla vypadnout, jakoby jestli si chtěla jít domů. Měla jsem v hlavě, že už bych chtěla jít domů, ale furt tam spíš převažovalo to, že to je jako jednou za život a že bych ještě chtěla pokračovat, ale Hodně jsem tam o tom mluvila, jako s tím jako Adamem, víš. S tím Adamem jsem o tom hodně mluvila, že furt také srandičky se to, hele, 15 dní, to už je půl měsíce, to už zní dobře, víš, a takové věci jsme si říkali. Jakože chtěla jsem jít domů, protože jsem věděla, že se chci najít, ale furt tam spíš převažovalo to, že ještě to hecní. Jasně. A když řekl moje jméno do duelu, tak mi v hlavě úplně přeplo, že vlastně chci do toho dát všechno, do toho duelu. A že prostě... Já si třeba osobně myslím, že oni teď budou mít hrozný problém v tom, protože OK, tam je vlastně Žaneta, která si myslím, že je silný hráč dost a že je i super v těch soutěžích a tady v tom, ale myslím si, že ty jsi byla ještě lepší. Že oni budou mít hrozný problém teď v soutěžích. Hrozný. Protože třeba přetahování, tak s tebou bych se nechtěl přetahovat. Vůbec. O nic. Ani o jídlo. Jsem tam vyhrala, ale jenom jeden ten byl. Ale zlato, jako... Zlato jsem řekl. Ale... Už to začíná tady jiskřit. Promiň. Ne, v pohodě. Ale díky, že jste mi neřekl, že mám ospalku v oku. V pohodě. Jsme neviděli. Ne, v pohodě, díky. Jak to mám vidět, když já tě jenom slyším. Já tě jenom slyším, a že ani nevidím. Já jsem tak hubenej, ne? Nemáš tam už teď jsem týden. Ale toho jsem chtěl říct, že... To přetahované, to bylo nářez, ne? Na tom sluníčku asi. No, jako byl to masakr, hlavně já jsem to viděla v té televizi a oni to se stříhají, víš co, že to je kratoučký souboj. A třeba Adam s Jirkou se tam přetahovali 16 minut na tom slunci. 16 minut. Chudáci měli úplně fakt jako... To je šílený úplně. Byli úplně vyřízení, víš? A to jsem viděla, tam byl jako velký stav bezmoci. A tam nám říkala i Terka, že přestala cítit 3 prsty. To více lidí tam. Jirka necítil též mravenčení. I Petr vlastně z Love Islandu, myslím, tam jsem slyšela, že teď necítí jako tu ruku. A dlouho, a i Žaneta měla dlouho. Jasně, jako, hele, tak jako ono jde o to, že fakt nemáte přísun těch bílkovin a všech tady těch věcí, že jo. Ty si tam ještě škrtíš, jasný, ne, a jedeš tam fakt jakoby fyzickou námahu extrémní, že tohle fakt není sranda, jakoby. Fakt to není. Mě ještě naštvalo to, že jak jsme vlastně měli ten druhý souboj, jsem tam byla s tou Lídou, ne? Mm-hmm. A oni tam vzali tu Soňu, že má něco s tím kolenem. Jo. No a tak jsme se přitahovali, že já jsem se podívala vedle na Lídu, já jsem jakoby tahala 3 holky, protože Lída fakt už jenom ležela, ona byla chudá jak fialová. Já jsem myslela trošku, Lído, že jako vedle mě leží mrtvola, jo. Já jsem říkala, Lído, dobré, pojď, tahaj. A prostě už to nešlo, víš, už to nešlo. No. Já už jsem tři holky, už jsem prostě nezvládla. Hele, to já bych taky nezvládl 3 holky. Ale prostě jako táhnout, jo. Co se směješ? Kubo, můžeš přestat. To začíná být úplně jako divný. Ne, nezačíná, prostě to je to pod normálně. Je to v pohodě, kámo. Hani, prosím tě, viděla jsi ten díl, kde Tomáš tebe, Báru a Adama označil za nejslabší hráče? Mm-hmm. Co jsi o tom myslel jako v tu chvíli? Myslíš, že to bylo hlavně kvůli té sociální hře jako? Určitě. Myslím si, že kvůli sociální hře a že viděl, že třeba ten den, jak jsem se tam rozbrečela, takže mám nějaké emoce, že to možná nedokážu udržet jako takhle, že jsem slabá v tady k tomhle tom. Nemyslím si, že to myslel tak v těch soubojích. Jako kdybys to měla vzít teďka jako zpětně, myslíš si, že je dobrý tam ty emoce projevovat, ukazovat prostě jako lidem, že jsi prostě normální člověk? A nebo prostě bys teďka, kdybys třeba šla zase do Survivoru, tak už bys se spíš snažila neukazovat ty emoce a spíš ukazovat nějakou jako hrdost, i kdyby byla třeba falešná jako? Mm-hmm. Tak asi bych to nedokázala jako ukazovat nějakou falešnou hrdost, já jsem se tam potvrdila, že to vlastně neumím, ale kdybych což to je fakt hezký od tebe. Jo, jako, že ale jako asi tam je důležité prostě držet ty emoce a ukázat, že prostě jste silní, i když třeba chceš, víš co, začít brečet a tak, ale prostě před těmi lidmi nemůžeš ukazovat tvoji slabost prostě. Já jsem tu slabost ukázala a vidíš, šlo chápu, potom. Protože ono vlastně, jakoby pro oko diváka, tak tě budou mít rádi, že jo? Jako si myslím já. Víš, že prostě to normální člověk, že jo? Ale tam budeš hrozně slabý článek, ale zase si myslím, že tady budeš mít 1000krát víc fanoušků, než mají oni. Ale to tebe tam nezajímá, protože ty to ani neřešíš, že to vlastně jde do televize, že jo? Neřešíš, no jasně, no. Ale zase jsem se docela bála, jak jsem vypadla, tak jsem si už říkala, tyjo, tak teď přijedu domů, dostanu potom telefon a bála jsem se, jaké budou ty zpětné reakce, protože nevíš, jak to televize se stříhá, jak je tam záběr, to jsem se chtěl zeptat, ty si už máš nějaký zpětný reakce, jako jo, asi pozitivní, ne? Já mám strašně krásná reakce. Já jsem úplně šťastná za ně. Je bomba. Hele, já jsem se taky bál. Já tenkrát, když jsem byl superstar, tak jsem se to extrémně bál. Protože ono to bylo natočený. A ty jsi měl ale telefon furt u sebe, ne? Jo, hele, tam to bylo v klidu. Jo. Jenže ono se to natočilo a vysílalo se to až za 2 měsíce, že jo? Mm-hmm. Víš, nebo za měsíc. Takže já už se to natočilo a já už jsem věděl, co jsem tam bál a jak na to budou lidi reagovat. Třeba tam mě chytli s holkou na pokoji, že jo? Ale já jsem, ale vůbec to nebylo, jakoby vůbec jak to vypadá? Nebylo, ale vypadalo to náhodou. Vůbec to není, jak to vypadá. Ty víš, že to tak nebylo, kámo, ty jsi jeden z lidí, který fakt ví, že to je jenom klizečka. Ty jsi to prostě ne, ale fakt vím, že prostě, protože já jsem měl ten odstup toho času a věděl jsem, co přijde. A já musím říct, že já jsem taky měl pozitivní ohlasy, teda jakoby převážně. Ale naše se i negativní, jakoby nějaký. No, hej, vždycky se to najde. Ale tak ty na to musíš být trošku zvyklá, ne? Už toho jako, ty nemáš málo lidí na TikToku, nemáš ani málo lidí na Instagramu, že jo? Takže ty hejty asi musíš nějakým způsobem už být trošičku, jakoby, filtrovat to. Když jsem si to brala tak víc k srdci a teď, jako, furt mám takovou náladičku, jakože neřeším to, přečtu si to a mám to jako, víš, ale někdy, když si třeba blbě vyspím, tak mám úplně nervy na to odepsat. A někdy prostě na to odepíšu nebo nezareaguju, ale už spíš ne, jenom to je takové občas. Protože vy holky vlastně jste ještě taky jakoby citlivý duše, že jo? Holky Jakuba Děkan. Co jsi za znamení? Bík. Jo, dobrý, tak to nevím. Tak to nevíme, ale nevíme, proč jsi takovej. No, tak to je celý bík. Já se nevyznám ve znamení. Víš, že mě zajímalo, jestli nejsi náhodou se ona prostě se tě jenom zeptala. Jaký seš? Já jsem rák a raci jsou prý hodně citliví, což je pravda. Já jsem kousek od raka. Jsi květen? Květen, no. Můj taťka je taky květen. No vidíš, ale úplně stejně, jako že 5. Můj taťka 1. No tak to je 4. No, to je dobrý. Můžeš být můj taťka. OK. Já se já nevím. Já fakt nevím. Jak jsme se dostali tady k tomu? Jo. Můžeš být můj táta. Já jsem lev. Tak jo. Kámo, to mi patří do zoo a do safari. Ne, a Big Gate do džungle hlavně. Hlavně do džungle, hey, Free Lion. Jo, a Big patří do obýváku, ne k televizi. Já už jsem to odhalila, dívejte, mi se tady vyhrnula. Ne, co se ti odhalilo? Mně se vyhrnula košile, já jsem vám tady přinesla šátek. No, hej, tak tenhle šátek určitě, musím si čuchnout, počkej, vytáhla se. Tak to ne, nedržíš to. Já si k němu čuchat nebudu, já se jdím odsát, ale my... Kámo, já dám to, já nevím, co s tím mám dělat. Si děláš. Ale on, já jsem cítil. To by... Kámo, tak se to celý se nás to tady zroutilo. Celý se to tady hroutí. A vítáme Prážu, vítáme, ahoj, ahoj, ahoj. Hej, tak to si děláte. Já se... Ať nejde nic vidět. Hele, ten šátek strašně ještě voní od ohně. To je uká. Může se není taky... Hele, spadlo to zase, brácho. Hej. Ten voní od ohně. Čuchni, brácho. A to je fakt, teda to jako je fakt ten šátek. To je jenom originál šátek, co jsem měla na sobě. Jenom je... Teď cítím buštíky. Úplně hnus, že? Zase ale... taky buštíky. Ale takový příjemný. Ne, není to moc příjemný. Není to příjemný? Ale jako je to dobrá vzpomínka, když si k tomu čuchnu. Ale... Kam jsi ho dala hnedka první... Co říkáš? Píštalo, jak jsem přijela domů? Ne, kam jsi ho dala hnedka, když jsi ho dostala na ostrově? Jaký jsi vybrala místo? Hned u té první, ano. Hned u takhle první jako? Soutěže, ale jsem si to obmotala na 2x. Jo? Počkej, to uděláš? To udělám, jestli to zvládnu. Jaro, není nám 15, není nám 15. Takhle? No a potom se to posunula tam nahoru. Jo, to se ale tam to nepůjde, víš, Kuby to nejde. Kuby to nejde, Kuba to má jako hodinky. To je taky možnost, ale blue corner. No. Takhle? A nebo jsem si to dala na hlavu potom často. Jenom jsem jako jenom všimla jsem se, ano. To je úplně... Hej, ty jsi Survivor. Vohniště? No. Hej, rebele. A ty tam vidíš za znak na tom. Teď žádnej, teď žádnej. No teďka nic. Co to je? To je počkej, ne, ona, ne, tak ona asi chce, aby jsme se první podívali, řekli a ona nám to pak řekne. Že jo, je to tak? No. Bylo to skryté jako vtípek. No trošku jo. Jo, dobrý, tak jo, tak pojďme. Nebo spíš jako, že jsem se třeba s někým dohadovala, co to je. Kdo jako jsme moc neviděli. Můžu se podívat taky? Ještě to neříkej, já se podívám a taky řeknu. Kubo, takhle dlouho ti to těžký, kámo. Jako červení měli ještě těžší. To tam jsme se nezhodli vůbec. Tak tohle je tygr. To je tygr. Taky řekla tygr. Já bych tygr, no, taky bych řekl tygr. A co to je? Já bych si, nevím. Jo, do dneška to nevíš. Aha, tak výborný. Ale my čekáme na rozuzlení. Si, rozuzlení. Ale vím, že červení někteří říkali, že buď to je drák, nebo já si myslím, že to je tygr nebo lev. A jestli to je lev, tak víš, kam patříš. Jo, je to lev. Je to tygr, podle mě. No, takže to jsem vzal na ukázku. Co je? Práža se tady směje, sorry. Ej, pojďme trošku zase... jo, pojďme zvážnit a pojďme dát... Ne, nemusíme vážnit, jenom pojďme k Survivoru, Jary. O tohle jde, oko. Dobrý. Pokračujeme. Já tady mám napsaný, to vlastně nemusím ani číst, protože to mám v hlavě, protože se na to chci zeptat každýho, kdo tady bude. Co ten Jirka? No. Rukobět. Já to nedávám. Počkej, já ještě jsem chtěl... Já to normálně ani, já to nezvládám. Já taky ne, asi nejste sami, jak jsem viděla Českou republiku to a komenty. To je prostě jako... Teďka já nevím, jestli jste viděli na TikToku, podle mě nejsledovanější video ever, teďka nějaký týpek... Ten týpek, jak dělá to... Neviděl. Ty jsi to neviděl? Co? Jak mladý týpek napodobuje toho Jirku. Životní mízny si mažu na chleba a Survivor nebude výjimkou. Ta hra už začala, už nabrala ty správné obrátky a my máme jasnou strategii, kdo půjde z kola ven. Jako, když tady máš lidi, který tu hru vůbec neumějí hrát, tak ježišmarná, ty přece tady nemají co dělat a naším úkolem je tohleto potrestat. Takhle, Jirka, když jako mimo hru, tak je úplně v klidu typek. Že jo, já jakože, jako... on je vtipný, já jsem se smála jeho vtipečkům a tak, jakože fakt se směš, ale asi jak si prostě v té soutěži, tak on samozřejmě jede s nějakou strategií, má doma úplně, tak viděl si, jak tam má pospojované, kdo koho vyhodil v sérii Survivoru v americké. On to má vyřezaný, ne? On tam má fotky a má fotky. Tam ty červené tkaníčky, takhle prostě vyspojované. A prostě je to taktik, manipulátor v té hře a samozřejmě, jak tam si ještě bez toho jídla, to ti začne prostě po té době, jak třeba už mluví a dělá furt těma rukama. Mně to teda, jakože se někdy, ještě to nebylo v takové fázi, ale musím říct, že mě to teda se víc v televizi, než tam. Jo, to, ale televizi, to je abnormální v té televizi. Kámo, víš, co bych mu udělal? To, co oni dělají z něho v té televizi, to je normálně šílený. Jako. Kámo, víš, co bych mu udělal? No, svázal ruce. Já bych mu taky svázal ruce. Ať mluví, mě nevadí, jako, no, i když ten hlas... sledovali jste Štěpána Kozuba, jak dělá Pražáka? Tak to je originál Jirka reality. Zrovna jsem se tomu smál. Normálně Štěpán Kozub ho normálně udělal už dřív, než on přišel do té soutěže. No. Kámo, já jsem se tomu... Štěpán Kozub udělal Jirku. Ano. No. A to já, hej, jak on ten říká, ale jako tohle ne, jako víš, Ježiši marná, hrajeme Survivor. Jo. Ježiši marná. Ne, víš, co bylo nejvíc? Víš, co bylo nejvíc? Jak se hádali, kdo chytne tu slepici. Ježiš, tak co to je za atmosféru tohle? Co to je? Kámo, to je, jak kdyby jsme prohráli. Kámo, tak tady u toho jsem si uvědomil, že to je Kozub. Tak tam jsem, kámo, taky jsem říkal, že to je Kozub. Co to je za atmosféru? Jako, co to je? Tohle je trošku Kaiser. Ale jako, kámo, já normálně jsem si říkal, vážně, tak tady ten frajer by mi tamhle říkal, jakože, co to je za atmosféru, ten mu řekl, hej, vypadni, jdi pryč, na 10 minut, buď napálen. Víš co, to prostě... Nejde takhle. Jo, no. Ty jsi byla u tý, tak prostě někdo vemte toho kohouta a zaryjte to. Ty jsi byla tady u té potyčky? Byla, ne? U toho kohouta se slepicí, jak se hádali. Já jsem to viděla, jak se začali jako takto hádat. No. Až jak jsem si tam šla sednout vedle Adama, abych to sledovala. No, právě já jsem tam byla u toho, protože... Já Klišová. Můžeš prostě tě dotkli. Můžeš vysvětlit nám, o co tam prosím tě přesně šlo? Jakože prostě Jirka tam asi komentoval to, že chlapi se nedokázali dohodnout. Ne, tam šlo o to, že ten Tomáš vlastně, sorry, promiň, jenom já to doplním. Ten Tomáš prostě řešil to, kdo to udělá, že jo? Kdo veme toho kohouta. Je to tak? A oni je chtěli oddělit, jo? S tou slepičkou. No, to bylo tak, Tomáš byl že žádný chlap to nechce udělat. Je to tak? Jo, ale oni se tam i předtím jako než dohadovali, ale furt každý říkal, tak já uděláme to takhle. Tak podle mě na něho to bylo tak, že nedokážeme se dohodnout, potom se nedokážeme dohodnout ani kdo ho zabije, kdo ho vlastně chytí, kde se dá ta slepici, jak jo, víš, jako celkově. No a Jirka tam seděl, že já říkal, tak kdyby jsme prohráli tady ta atmosféra, víš. No, ale tohle se stalo vlastně i u hrdinu s bramborama, ne? Jo. No. Jakoby, hele, tam pokaždý, co se vyhrála nějaká takováhle věc a mělo se něco jako dělat dohromady, že si měli vařit, tak oni řešili to, jestli si rozpůlí bramboru, jestli tamhle to a tohle, to jsou takový ty... A to musíš tam řešit. A tak to jsou, podle mě ty začátky asi ne. Tak a nejsou. Musíš vždycky to jídlo prostě řešit, jakože musíš přemýšlet nad tím, jak to udělat, abys toho měl co nejvíc a nejvíc se z toho najedl. A já si myslím, že to udělali úplně, že si uvařili bramboru a snědli to, oni si z toho měli udělat polívku prostě, víš, by z toho měli víc, jako by z toho tu vodu, bramboračku, brambory. Kdo podle tebe je v Rebelech úplně jako největší vůči osobnost, takže ty jsi to i sama cítila, že ten člověk má nějaký slovo jako v tom kmenu, podle tebe? Tady. Myslím, že Tomáš. Ano. Jako fakt? Ne, Tomáš je tam, kámo, jakoby velká osobnost, kámo. Wolverine? Jo. Wolverine. Tomáš a řekla bych, že... A přitom mě přijde takovej jako tichý introvertík. Ale viděla jsi v televizi díly a že to tak trošku nejde. No my třeba, když není úplně jako viditelný. Ne, to ne, ale jako v tom kmeni je, no. Jo? Dupne si, jakože třeba když jdem na souboj, tak prostě dupne, anebo když jsme dělali šneky, tak jsme říkali, že to hodíme jakoby do vroucí vody a ti šneci sami vylezou a můžeme je hned jako nějak orestovat. Ne, on říkal, ne. jdeme to rozbít prostě, rozbijeme to kladívama, víš, že si stál furt za tím svojím. Taky přijde, že jako je takový vůči. A je jako vždycky, on už se možná i tak cítil, že je trošku takový vůči, on vždycky stál jako hlavní jakoby toho týmu hned jako jo, první. Jo, přijde mi tam taky taká alfa, jakoby, on, že je tam alfa. Ale my jsme se i bavili, že kdyby jsme náhodou volili kapitány, takže jako Tomáše my jsme asi stejně zvolili. No. A on je takovej, i mi přijde neutrální jako ke všem, že se ze všema baví, ne, docela, nebo ne? Vlastně, teď si zmínila, my jsme si za celou dobu řekli tak 20 slov. Fakt, s ním jsem nenavázala vůbec sympatie moc ani komunikaci, no. Teď jsi zmínila vlastně to s těma kapitánama, viď? Loni byli kapitáni. Byli. Oni nechtěli. Oni to je, v tom Survivoru se nehraje na kapitány a nechtěli už kapitány. Že to je ale shodou okolností teďka tam byla vlastně jedna z těch soutěží, kterých jsem chtěl taky probrat, kdy si měli před tím soubojem zvolit nejsilnější ženu v kmeni. Ano. A vy vlastně nevíte, jestli proč si zvolit doopravdy tu nejsilnější, jo. Že jo? Protože oni můžou třeba říct, no tak obě dvě budou vyřazený teďka z té hry, že jo? Tak jo, že budou stát. Takže jste mohli stát třeba, a nebo že by nás mohli vyměnit do kmenu, jinak ano. Každopádně ten souboj byl takovej, že na druhé straně vybrali Báru za nejsilnější, respektive Bára se podle mě vybrala sama. Protože prostě Barča taková. A Barča je silná. Barča je silná, samozřejmě, takže myslím, jako právem. A i oni jako souhlasili s tím. Tak jako kdo by tam by nemohli ani jako nesouhlasit, si myslím s tím. No, takže ona prostě jako silově tam je jako nejsilnější. Každopádně ty jsi šla teda proti Barče a v tom souboji si ale měla jasně navrch, jako než do skládanky. Já to nesnáším, ty skládačky. Tyhle, vole, mi to je strašná. My jsme se o tom bavili minule a tam hlavně ona nám říkala vlastně Terka, že ty věci jsou ručně dělaný, že jo? Takže ono to špatně sedí. A my jsme věděli, že s tím si měla extrémní problém. Ty jsi byla vlastně úplně si přejela. A potom si měla problém s tou skládačkou. Mě to úplně zabrzdilo. A víš, ještě jak si u toho blízko, třeba z dálky to třeba vidíš, jak by to pasovalo, ale jak si u toho blízko, tak úplně nevíš, teďka nervozita, že víš, že ona už, Ondra ti do toho ještě mluví, že Bára je na prostě tak ti to znervozňuje, prostě jasný. Teď tím ti nesmí radit, že tak ti tam jsou ticho, ale já si dokážu představit, jak se koukali, že Hana dělej. No a teďka jsem to vzala, teď mi to tam víš, jak nepasoval. Co mám dělat? A oni už začali běžet s těma míčema, říkám, dobré. Uklidni se, tak jsem to tam začala v klidečku dávat a říkám, dobré, teď to dojedem to. Ale jo, jakože, to jsem byla ráda, jsem nevěděla teda, že bych jí dokázala takhle předběhnout, ale zase to bylo skrz toho, že ona tam udělala nějaké chybičky, víš, jednou tam špatně nějak vzala to a... Ona, i když jste tam přicházeli přes tu kládu a drželi jste ten balón, tak ona spadla. Ona začala první hrabat. Jednou začala hrabat a potom spadla. A potom se ještě dotkla se. A on jí řekl, vrať se zpátky. Dvakrát jí poslal zpátky, že jo? Já si myslím, že ani o to nejde, o ty chyby, prostě si ji přejela, si myslím, v tomhle směru, jako fakt jako to bylo super. Až na ten hlavolam, no, který vám tam moc všem jako nevychází. No tak my jsme s Bárou přesešli proti sobě ještě a jak jsme se tam točili, ne? Tak to jsem taky předběhla vlastně. A potom zase ty bonga, že? Ona začala jakoby dříve Já jsem šla hned a říkám, kdyby se mi točila hlava, dobré, a teď jsem si dostala k těm bongům. Dala jsem poprvé, říkám, dělo, už jenom jeden, že? A ty se tam nemohla doházet. Třeba 4krát se mi to odrazila. To jsou ty dvě koule na provázku. Jak se musí protočit. 4krát se mi to odrazilo od toho, ne? 4krát. Vím, to jsem sledoval úplně jak blázen. Hani, ty teďka, když jsi doma, budeš dál sledovat Survivor a budeš sledovat i rebely, i hrdiny, nebo si chceš dát tak jako... Kámo, oni vždycky, když tam budou rebelové, tak ona zavře oči. Ale ne, jako já to myslím, tak jako jestli se o to bude chtít jako zajímat víc, nebo jenom jestli si pustí Survivor jen tak bez emocí, jako... Víš, to by mě zajímalo, jako... Podívám se na to, jak se to tam teďka vyvíjí určitě. Jo, a ty jsi říkala, že jsi viděla všechny díly doteď. Viděla, ale... Včera, jako víš, tak jsem neviděla, ale vím, že rebelové vyhráli sendviče. Tak ty musí být zase nervy úplně. Ne, já jim to přeju, konečně vyhráli a... To bylo včera. Takže... Ale ono asi, jakoby, my tam nejsme, že jo, takže my nezažíváme ty emoce, prostě vidíme to jenom v té televizi, ale když jako fakt vyhrajete po takové době jakoby nějakou tu hru a ještě za to něco máte, tak tam to musí zvednout extrémně náladu, ne? Když se vracíš jako zpátky, tak musíš být úplně jinde, než když fakt jako prohraješ, že jo? My jsme toho moc nevyhráli, ale... No právě, ale potom jste vyhráli tu slepici, tak to muselo být hustý, jako. To byl pocit úplně neskutečný, já jsem byla jak znovu nastartovaná, kdybych tam byla zase první den. Tohle přesně říkám, no. Jo. Teď mi to ještě tak namotivovalo, že vlastně, jak jsem se necítila třeba v kmeni dobře s některýma, takže mě zvolili vlastně za nejsilnější a vyhráli jsme to. Takže pro mě další nakopnutí prostě, já říkám, Dobrý, to prostě ale docela rozhledám. Paradox, viď? Že tě zvolil za nejsilnější a pak jakoby, že za nejslabší, že jo? No, jo to jsem... Víš, že to je pak jako paradox hrozný, že jakoby nejsilnější hráčka a potom vlastně tě zvolí na radě. No, myslím si, že to bude v tom smyslu, že to vybrali jako nejsilnější, co se týká toho parkouru a tady k toho. Fyzických a jako zdatností. Jako, co se týká, že se nám ukázat ty emoce. No a to byl právě to, ten můj argument, že si myslím, že jim budeš strašně chybět v tomhle. Extrémně v těch hrách. Ale jak říkáš, že vyhráli teďkon sendviče, tak jakoby vyhráli, že jo, no, bez tebe. Myslím si, že třeba si třeba lehli nebo něco a zapřemýšleli, že vlastně se zbavili silné hráčky, tak prostě místo 90-100% musí do toho dát teďka prostě 140%, protože jim bude něco takového možná chybět. Jasně. A že je to i tak možná nastartovalo, víš, ale já jim to přeju, protože těch výher bylo málo a ať hlavně. A myslím vyhrávají. Si, že hlavně nastartovala ta výhra vlastně předešlá, že jo, protože vyhráli tu slepici jo, s tím kohoutem, že jo, byli najezený, byli v pohodě prostě a teď si řekli, když vyhráme znova, zase se budeme cítit takhle. On to je strašně jako by mindset jako Tupé, nastavený. A víš, jak se potom uvědomíš, jak ti stačí málo ke štěstí, že jeden sandwich? Jasně, ne. Teď, jako mně tohle přijde, tohle je přesně důvod, když jsme se s Kubou bavili, jestli bych tam šel někdy, tak já jsem říkal, jakoby, že bych jsem to hrozně chtěl zkusit, ale že ten hlad já bych nedal. No, věc, prostě, asi jak každý to tam má, někteří tam třeba nemají hlad vůbec, že to nějak nepocitují, někteří zase více, já třeba jo, já jsem prostě zvykla jíst třeba nějaké kalorie a tohle zase zapisuju tabulky a také věci, jsem prostě na to zvykla a teď jsem byla úplně bez toho, ale na to si tam zvykneš po nějaké době, ale někomu to prostě trvá déle, někomu méně. Já jsem měla třeba stavy takové, že já jsem se zvedla z těch našich dřevěných prken a teď jsem měla prostě hvězdičky před očima, úplně tak hvězdičky ne. Se mi začala motat hlava, že já jsem si ani nedokázala dojít pro pití, jak jsem prostě neměla sílu. Říkám, Lído, prosím, zajdeš mi pro pití, víš? Že jako, a já jsem potom čerpala sílu, abych dala do té a teď soutěže. Si vem, že třeba my bychom spolu byli v týmu a byli bychom tam dva takovýhle lidi. Víš, jako nemyslím, zase seš to se směješ. Ale ne, kdybychom tam byli takhle jakoby dva silný hráči, si myslím. Jakoby, já bych byl extrémně silný hráč. Já to vím, já bych fyzických zadatostech byl úplně úžasný. Dobře. Jarda parkour Ola. Yes. Tak brácho, já svůj 117 kg salto po zádu, kámo. Gratuluju. No, že tak. Ale ne, zase nebudu machrovat, zase budu šíře mě proberou na TikToku, jak jsem namyšlený, ale pohodě. Ale chtěl jsem říct to, že si nedokážu představit, kdyby takovýhle dva lidi tam byli, že by byli takhle víš, toho jídla. A ještě víš co, že by úplně dělal. Ty jsi mi to prohrál. Lído, dojím je taky. Zabležujeme za sebe. A co je, máme hvězdičky oba. Já tam vem to třikrát. Ale ne, ty hvězdičky byly třeba fakt jenom chvilinku, když se mi domotá hlava, ale já jsem spíš byla i taková, že jsem často třeba ležela, protože jsem sbírala prostě energii, že nebudu čerpat energii na něco, když to potřebuji dát do toho souboje ze sebe 100 milionů %, víš. Ano. Já jsem neměla problém zajít pro dřevo, pro kokos, ale když třeba tam dřevo bylo kokos, tak jsem neviděla důvod furt si hledat nějakou práci, abych se jako... A to jsem se tě chtěl zeptat. A je to? Že nic neděláš, že ležíš. Jako to je prostě... Jo, takže ty jsi v Survivoru, takže to prostě pro mě znamená to, že jakmile se nezávodí, tak musíš něco dělat pro ten kmen, jako, i kdyby to mělo být prostě jako sebevětší sbíračneky a tak, no. Takhle, jak jsem říkala, neměla jsem problém pozbírat, když nebylo, zašla jsem. Neviděla jsem důvod, proč to mám dělat, když chci čerpat energii, když tam byly kokosy a i dřevo. A neviděla jsem důvod, proč se to musí dělat třeba, když bylo největší slunko, když ti z toho blbě ještě nejít, když se to může udělat třeba v 5, víš co? No jasně. Když už není rozumím. No a potom mě ještě naštvalo. Spíš mě mrzelo, oni tam jedli ty mořské šneky, víš, tak jsem šla sbírat mořské šneky, nazbírala jsem asi 4 a já sama jsem to nejedla, jo. A myslím, že Žaneta nebo někdo někomu řekl, děkujem, že jsi nám to přinesla někomu. A když jsem to přinesla já, tak vlastně nic, že? Tak já říkám, já to nebudu sbírat. Yes. To nejíš, a ještě to hlavně nejíš, ne? Takže já jsem to byla sbírat jednou a potom šli sbírat všichni a já jsem tam ležela. Ale ochutnala to a nechutnalo ti to, takže jsi to nedávala. A jak to chutná? Takové moc... Jako slimák. Jo. Jak slimák a prostě. Jak slimák? No, je to takové nějaké. Zeptal jsi, jak chutná slimák a pak se zeptal, že to chutná jak slimák a pak si řekl, jak chutná slimák? Je to jako žvíkačka taková. Typoval jsem, ne, jako, že by to mohlo chutnat jako slimák, i když nevím, jak chutná slimák. Je to takové slizké maso prostě. Slizký, takový, jako žvejkačka, jako by hnusná, tvrdá. Špatně uděláš hovězí maso a ještě to je také slizké. No, tak Hani, my ti moc krát děkujeme za to, že tady s náma seš. Samozřejmě YouTubeová část je u konce, my budeme pokračovat bonusovou částí a to na Hero Hero. Kde... Jako budou tam otázečky jako prase. Kde tady Hanču vyspovídáme trošku jako i... Já už ti teď omlouvám. Pikantérie prostě, jako bude to ostrý. Musíš tak ostrý. Musíš tak ostrý. Bude to jako ostrý. Jo. Bude to Survivor. Ale nebude to měnit tu atmosféru. Bude to Survivor, prostě. Takže tak jo, rozhodně tak... nabíhejte, pokud jste se teďka bavili během těch 50 minut s náma. Nevidím jediný důvod, proč byste se nemohli bavit dál. Jako, je to prostě jenom o tom, že my ten podcast dáme jako pro vás. Jo? A jestli vy to neoceníte, tak na to nemusíte koukat. Tak jestli tady bude Jirka, tak pojedeme tohle. Kámo, prosím, ať už Jirka vypadne, protože já už ho tady potřebuju. Takže jo, takže my vám děkujeme, že jste to dosledovali až sem. S Haničkou se ještě neloučíme, jdeme přesně, jak řekl Kuba, jdeme na Hero Hero. A my se s váma loučíme a vidíme se další týden. Zase třeba s někým zajímavým, možná ze Survivoru a možná ze nějaký jiný reality show, ale budeme se bavit o Survivoru. Přesně tak. Takže jo, mějte se hezky, čau, čau. Čau. Ale hlavně, že prej, hej, musíme mít nějakou osnovu. Zahodil. To jsme říkali, prej, musíme mít nějakou osnovu. Terka přiznala, že se jí líbil Matěj. Jo, že je jako hezký kluk. Že to je hezký kluk. Ostravák, no. Dokážeš si představit, že vlastně v těch podmínkách, v tom hladu a všem, že by ses tam třeba zamilovala do někoho? Že... Jo, jednou jsem vstala a on mi říkal, že jsem měla na něm hlavu, ale to já vůbec nevím. Ale že bychom si tak tulidli, to ne. Vím, že jako tam jako Terka, Žanér a takový ti, jako ta z Aliance, co jsem si myslela, že teda byla Aliance, ale ti, co tam jsou teďka spolu, tak jako se nemají problém přitoulit, ale my ani ne. Ne. Já bych ho pojmenoval Rebel Hrdina. Rebel Hrdina. Hokejista. Máme, kde mám svátek. Rebele. Svátek, Rebele. Hele, ptal jsem se i Terky, ty chodili na záchod, měli určený místo. Ty taky? Nebo si chodila vždycky někam jinam, anebo si chodila do moře? Do moře. Zkusila jsem to do lesa, okay. Ale do moře to je lepší. Do moře to je lepší, tam se nedumíješ. Jasné. Ale je to nahoře. To nečeká, prostě koupaliště a sedí u vchodu do toho bazénu. A on jde. Teď jde jako, já se slíknu, teď všichni nám budou čím, nebudeš čím, já tak tam nevlezu. Zaprvé, tady to nevylezu, protože to je vysoko. Jo, jak jsi to zkoušel. Čau lidi. Čau lidi, takže teď jsme právě nedotočili, začínáme točit. Moc jsme si to užili, Jary. Krámo. Bylo to... Krámo? Dnešní podcast, reality show, podcast. A teď tam pánek. Jo. My vás ještě... Já jsem Jirka. Já už mám. My vás ještě jednou všechny zdravíme. Tak jdem na pánek teďka.